Co tě na kapčeny víc rozčiluje? Uh, jako určitě něco najdeme. <laughs> <laughs> Rád odpovím. <laughs> Smutý z spekla? A ne tak kratochvílová. Začíná další díl smutý z pekla a dnešním hostem je Petr Havránek. Vítám tě tady. Ahoj. Děkuji, děkuji. V rychlosti ti představím koncept, co tě čeká. Mám pro tebe několik otázek a když neodpovíš, tak dostaneš tady nějakou dobrotu, co máme na talířku. Je toho tady dost, jsme zásobený, ale třeba nakonec neochutnáš na nic uvidíme. No, jakoby, jak už jsem říkal, tak vlastně, když se na to podívám, tak na všechno mám poměrně i chuť. Uh, nesnídal jsem, nevím, jestli to je chyba nebo, nebo výhoda, vzhledem k tomu, co mě možná čeká, ale v tuhle chvíli se nebojím. Takže <laughs> <laughs> takže můžeme jít na to. No tak jo, tak jdeme na první otázku, uh, a to je řazení lidí podle inteligence, tvýho pocitu. <laughs> takže, uh, Kateřina Klinderová. Tera Zrdušková a Andrea Bezděková. A tři, uh, podle tebe. Jakože, jak jsou od nejchytřejší po nejblbější. Jo? No, ještě řekneš <sklupy> takhle. <služí. sklupy> no to je právě hrozně krutý, že jo, to nejde. A... Můžeš to klidně Takové Takový dět. chytrý holky, ty o tři, ty brďo, jako... A... Mm -hmm. Jelikož, jelikož prostě to jsou fakt Tři podle mě uh, strašně bystrý, bystrý a chytrý holky, tak já prostě se obětuju a, a nedokážu si žádnou z nich uh, ohodnotit méně než tu druhou, takže, takže mi prostě něco, něco hmm, hoďte. Tak dobře, tak počkej, tak na začátek tak dáme tu česnekou omáčku, ta by, jakže to tomu dá příjemnou chuť. Česnek to Takovou tataku. <laughs> Prosím, lepší otázky. Dobrá. Tak jdeme na druhou a k tomu potřebuji svůj telefon a posledních pět věcí, který si googlil, který si zadal do Google. Oh. A co si hledal. Tak počkej, tady by nemuselo být nic, jakoby... Můžeš na to podívat a pak se rozhodnout, jestli jo. budu odpovídat? Přesně. Hele, je to v pohodě. Jo? Je to v pohodě. Prvních pět to. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo. Cvejn pračky. To je na pračky. Druhý. Kulatý stůl vysoký. Potřebujeme stůl. Třetí. Facebook. Nevím. Jestli ještě existuje. Čtvrtý. Sony mikrofon. A pátý. Lampion softbox. Takže, takže... Takže, uh, je to taková nápověda k tomu, co asi hledám za vybavení a pro co, ale... Uh, ne, nebudu to dále rozebírat. <laughs> <Dobře. laughs> Taky je v porno. <kisopporno>. Ale... <laughs> a pračka na závěr, to bylo čistý všechno. <laughs> přesně, přesně, a pračka, to fakt všechno vypademe. <laughs> A mimochodem, já jsem hledala nedávno na YouTube, jak opravit pračku. Něco mi se mi tam rozbilo a tak tam velký pán, co jako pečlivě ukazoval, co má všechno dělat. Já jsem to pak vzdala v půlce, fakt? protože to by bylo fakt složitě, ale jela mm. podle YouTube. A pak jsem to vzdala. Hela, na tom YouTube se dá ale naučit fakt všechno. Já jsem se no. třeba naučila, jak dělat elektriku. Zásuvky, vysekal jsem to ze zdi, dráty, prostě pak to spojuješ a to. Jedno mě to teda probilo, jakože. Protože, <laughs> protože, protože, protože um, jsem to vyboural, pak jsem to chtěl vysát, takže jsem si nahodil pojistky. Vysál jsem to tím vysavačem, že jo, všechny ten bordel, ale pak jsem ty pojistky neschodil a zase jsem se tam začal vrtat, mě to trošku, trošku slehlo, no, ale tak zvládl jsem to. Ještě jasně. No tak jo, tak jdeme na další otázku. Nejhorší klient, co jsi kdy měl v rámci spolupráce? S kým se ti nejhůř spolupracoval? V rámci spolupráce, ale. Jako na první dobrou mě nic nenapadá, protože většinou uh, už ty spolupráce se vybíráme tak, aby se nám s ním spolu, uh, spolupracovalo dobře. Ale jednou jsme měli, jednou jsme měli takový jako přešlap uh, s takovýma brejlema a, a tam šlo, tam, šlo, jenom o to, že, že prostě se jako to nebylo úplně o těch brailích, ale spíš taková nějaká divná filozofie té firmy, takže prostě jsme tu spolupráci ukončili a jenom jsme řekli, že si prostě nebudeme rozumět. No. Uh -huh. takže, uh -huh. takže tam to bylo taky jako, že ne, že by to byl nějaký jako problém třeba s tím produktem, ale prostě ty naše jako pohledy na to, jak by se to mělo odprezentovat a podobně, tak se prostě nesešly, takže teď jsme se rozloučili. Uh -huh. No tak jo, tak dobrý, vyváznu si, <laughs> <laughs> jdeme dál. Uh, teď ještě vem do ruky telefon a ukáž posledních pět smazaných fotek. <laughs> mám pro vás špatnou zprávu. Nic tam není? Nic tam není. Ty jsi promazával nedávno smazat. Ty, já to jsem neudělala třeba podle mě tři No, měsíce. Protože, protože mě, jakoby, já nevím, jak, jak mám velko jestli nějakých těch 500 něco gigabajtů a mám paměť a třeba od té doby, což mám ten telefon, dejme tomu dva roky, tak jsem nic nesmazal. A teďka třeba týden zpátky, tak se mi stalo to, že prostě jako už došlo na, na, na lámání chleba a prostě zahlásilo to, hele, už se tam toho víc nevejde. <laughs> Takže jsem byl nucen uh, vlastně to smazat a právě proto, aby se mi uvolnila ta paměť, tak jsem dala rovnou jakože aby se to smazalo i odsud. to no. Takže... ta byl osud. Telefon tušil. Takže díky. <laughs> Něco telefon tušil. Díky bože. <laughs> <laughs> iPhone zachraňují životy. <laughs> Nikdo nespatří moje trapno selfiečka. No tak jo, tak dobře, tak uvidíme. Hele, ještě toho dost. Dobře, bojím se. Tak, otázka. Když tady byla Gabča, dostala stejnou, tak mm -hmm. uvidíme, jak odpovíš ty, kdo je podle tebe přitažlivější, jestli ty a nebo tvoje přítelkyně, nebo atraktivnější spíš, ne přitažlivější. No, já jsem asi teďka v poměrně lepší pozici, než, než byla Gabča, protože po Survivoru a mi permanentně padají vlasy, přibral jsem a, a nejsem úplně v takové formě, jako, jako tomu bylo dřív, takže v této chvíli je odpověď jasná a je to gapča. Okay. Dá se vůbec jako to udržet, to, když takhle schodíš, že by se zvrátil, ne udržet, ale třeba by se řekl, tak přiberu dvě kila a pak už prostě budu fungovat dál. To ani nejde, ne? Ale než... ze začátku to šlo, ale pak se to zvrtlo. <laughs> Hele, protože to víš co, tam je nejhorší, tam je nejhorší ta věc, že, že ty najednou ti jako všechno vezmou mm -hmm a ty se najednou dostaneš zpátky do toho světa, kde si všechno může říct zpátky, tak jako by nemáš tu stopku. Ani teď, když už si říkám, sakra, už prostě přestaň, tělo prostě přestaň, už to nepotřebuješ, <laughs> tak, tak ta stopka nefunguje. No. Takže uh, hledám vůli těžce a v tuhle chvíli zatím marně a, <laughs> a, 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 trošku se začínám bát toho letošního léta, protože uh, <laughs> se blíží moc rychle a já na nic zatím nejsem připravený. No. <laughs> Tak vlastně Gavča tady tenkrát říkala, že ty si před tím trošku přibral, že to vlastně všichni na tom pracovali a že ti to trápilo lehce, že tady přiznala, že, že to je jako těžký, když samozřejmě člověk se živí tím, že musí pořád vypadat dobře, mm, mm. takže to bylo těžké. Já myslím, že ty máš dokonce na Instagramu takový vtipný video, kde je porovnání toho začátku a toho konce. Jo, jo, jo. <laughs> Začátek je... Uh, no, neviděl jsem, že celou letíra může být i na břiše, takže... <laughs> Takže asi tak bych to nazval. No. <laughs> měl jsi někdy... Fuj, to smrad. Měl jsi někdy uh, sex ve více lidech a jenom kdy to zhruba bylo potil. Byl jsi někdy ve vztahu nevěrný. Jaká je tvoje nejmíň oblíbená kamarádka tvojí přítelkyně? Uh, tak, pojďme teď, tak je tady uh, téma, to jsou samozřejmě finance, mm -hmm. tak minulý rok si, byl to minulý rok, točil Island After, mm -hmm. celkově ten Lafayland. Mm -hmm. tak uh, kolik peněz celkově si dostal za to, že jsi tam trávil x měsíců? Za Island After nebo, nebo za Nebo to, Lafeyland? že to tvoje působení v tom Lafaylandu já nevím přesně. V tom Islandu. A ale... nevím, jsem jako hosta, ale jako... jo, jo. Hele, teďka vás asi překvapím, ale moc to nebylo. <laughs> tam, to funguje, tam to funguje tak, že, že vlastně my nedostáváme honorář, protože to je jako v uvozovkách vlastně, když to je takový pitomý to říct, o konceptu, kdy se jako hledáš lásku, že to je furt soutěž a vlastně hledáš tam o ty peníze, takže s tím tam ty lidi jdou, ale, ale, dostali, jsme, dostali jsme takový kompenzace právě, aby třeba, když někdo prostě, no většina z nás, že ho platí nájem a tak, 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 tak aby jsme nepřijeli a nebyli jsme vystěhovaný a dohromady to mohlo být... Bejt... Takhle, na týden, na týden můžu říct, že to bylo nějakých 10 nebo 12 tisíc, 10 tisíc, kolem 10 tisíc, takže já jsem tam byl dva měsíce, no, takže si to spočítejte, no, <laughs> jako moc peněz to není, jako. <laughs> OK, dobře. Já se tady musím polovičně soustředit, protože jak tady, tady, táhne ta ryba, tak je to tady jízda, jestli to cítíš. Tak já to jádou... naštěstí necítím. <tějí <tějí to <dne> úplně. <tějí záležitý> Já mám takovou jarní alergii zatím, takže, takže možná mi to dneska v něčem pomůže konečně. <tějí> tak, <tějí> jdeme dál. Měl jsi někdy něco s přítelkyní nebo ex-přítelkyní svého kámoše? No, asi... Asi jo. Jo. Uh -huh. A ví to ten kámoš? Jo. <laughs> ale je to teda jako s ex přítelkyní, není to jako, že... Ne, vlastně určitě, jo, určitě, určitě. Teďka mě to vlastně dochází, všechno se to spojuje. Jakože nikdy, nikdy, bych asi svým uh, svýmu kámošovi nedělal jako do holky, pokud by to byl dobrý kámoš na nějaký jako známý tamhle přes devět kolen, ale, ale, uh, ale jo. Ale je v tom rozmezí třeba jako tří let, kdy spolu chodili oni a pak, a pak my, takže... Takže dobrý, takže jsem safe. <laughs> Dobře, tak jo. Využil jsi někdy toho, že si Petr Havránek, že tě někdo znal a napomohlo ti to v nějaký situaci, ať už buď si něco vyřešil, někam se zdostal? Jako takhle. Asi vyloženě ne, ty brdějo. Jako, uh -huh. Jako s takhle občas se mi stane, že prostě, já nevím, přijdeš do restaurace úplně jako žízně a řeknete, prosím vás, tady nějakou vodu, mám tady prostě posledních pár drobných a oni ti ji natočí a řeknou, nechte to bej, tak jako, tak jako to, to se to nemůže. Jo. <laughs> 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 a, zvlášť, no, občas se mi to stane, že prostě, protože já, já nenosím hotovost, jakože zásadně nenosím hotovost a občas se, mi, občas se mi stane, že prostě jdu třeba na brusle nebo na kolo a prostě ale jakože a když vědu na kolo, tak jedu třeba, já nevím, 80 km prostě na slapy zpátky, tak to jako objíždím a občas prostě dojde ta voda mm -hmm. a, a, už jsem tak jako v nějaký jako vesnice, kde ta hospoda prostě třeba ani nebere karty nebo, nebo něco, tak, tak, tam tak jako přiběhnu a řeknu jako, já mám hroznou žízeň, prosím. <laughs> Nemáte trošku vody? <laughs> tak, tak, se najednou slitou a, a mi, mi třeba do půl litru čistou, čistou, vodu. A nemyslím si, že by to bylo kvůli tomu, že jsem kdo jsem, takže. Okay. Tak, tak že... chápu, proč to nedělám. Já nezdím 80 km, no. takže možná proto. No dobře, tak jdeme dál. Zatím je to podle mě v pohodě. Tak, další otázka. Mně někdy sex na jednu noc, fakt jakože. Hmm. Ano. <laughs> ano, je to tak. ano. Dobře, dobře. Uh, tak, další otázka je, kdo ze Survivoru ti přišel jako nejhorší hráč? Ha, ah, hm. Hele, nejhorší hráč. Jako ono, tohle je hrozně komplexní otázka, protože samozřejmě máš jako stránku sociální, máš stránku nějakou výkonnostní v těch soubojích a tedy a tedy. A jelikož to ještě furt probíhá, tak se to ještě furt jako mění. Ale pokud bych to měl brát jako z, z toho působení, kdy jsem tam byl, tak, tak určitě Karolína a Pavlína. Mm -hmm. Protože. Hm. <laughs> Protože tak. Tak, no. <laughs> <laughs> tak jo. Tak, uh, vrátíme se ještě k financím. Uh, jelikož za náma je uh, období daňových přiznání, tak uh, kolik jsi platil na daních letos, jestli víš? Jo. Uh, jako nebylo to právě až tak hrozný. Já zase tak bohatý nejsem, totiž <laughs> <laughs> takže takže je to je to dobrý a já jsem vlastně ještě do uh, no i když to vlastně nedělá zase až takový rozdíl ale jsem byl student, mm -hmm. takže, takže to, ale... A možná dělá, já mám pocit, No ono když to studieš, právě, že nedělá, jakože ne? ono pak, když už přesáneš nějakou částku, tak už, tak jo, už je to, je to vlastně pravda. Jako jedno, a to ale... je pravda, já jsem teď studovala a... výšku, si pamatuju, něco jsem, už jsem někde pracovala a někdo mi řekl, hele, nebudeš platit sociální zdravotní, mm -hmm, ještě jako seš student, mm -hmm. a pak mi přišlo, že jim dlužím třeba 70 tisíc, že jsem to no, neplatil. No, no, to mě právě no. trošku. No jakože, jakože, já to platím už od nějakých 16, protože ono, uh, když přesáneš nějakých jako 80 tisíc za rok, tak už prostě spadá až jako vlastně na tebe se vztahuje úplně všechno. Jo, jo. Ale kolik já jsem platil ten rok na daních, um, Já se, takhle, protože já to, já to nedokážu říct, protože já tam platím nějaký ty zálohy, ale doplátil jsem třeba 6 tisíc, mm -hmm. takže jako vlastně nic, ale, ale jako měsíčně platím docela dost právě, jako ty, ty zálohy na to zdravotní sociální daně a to do takže... Takže nevím, no. To, okay. Ale doplá doplácal jsem. <laughs> <laughs> dobře, dobře. Tak pokračujeme, se dá. Zatím je to. jako nejde to Jo, tak hodně. a zatím dobrý. Okay. Tak, uh, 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 uh. tak ještě se vrátíme ke Gabče, protože jsem si schválně projížděl otázky, které dostala v rámci porovnávání vás mm -hmm. dvou. Kdo je podle tebe inteligentnější? Jestli ty, anebo Gabča? <laughs> um takhle. <laughs> Nejlepší úvod od takhle, uh, abych to uvedl. Jo? Abych, to abych to uvedl, ne? samozřejmě. Uh, inteligence je... Přichází. <laughs> Ty jsi přátelí. <laughs> přichází, přichází uh, třeba i se No, když to je zase něco jiného, to jsou zkušenosti. <laughs> Inteligence. Uh, Chci říct, že to je s věkem, třeba. No, že třeba víš, co s tím věkem přichází zkušenosti, prostě uh, zažíváš ty věci, tak dejme tomu, že to může ovlivňovat i tu inteligenci. Mm -hmm. uh, jako. Musím si tam něco dát. No. <laughs> dobře, <laughs> uh, dobře. V rámci, v rámci mého bezpečí tak uh, neodpovím. <laughs> tak dáme tady rybí omáčku. To je rybí, ne? Není to sojovka, rybí omáčka. Je tak to sojovku, to je lepší, to je slanější. Já jsem chtěla říct vlastně, že ona, Gabča, odpověděla, si to pamatuju, a řekla... řekla tebe vlastně, jo, se starší, Fakt? starší a chytřejší. No tak vyvracet jí to nebudu, ale, ale já odpovídat nebudu. <laughs> Ach jo. Tak jo, takže máme další přísadu a vrátíme se ještě k telefonu a ukáž, pokud budeš tít, posledních deset zpráv s Vildou. S Vildou? Tak to nebude úplně záživná konverzace, my si totiž voláme. <laughs> Ale tak najdeme to. Já. <laughs> Vídat <Yeah. laughs> <laughs> text, we just call kind you of. uh, So let me see some messages with Mr. Vilda. Uh, takže, on nechá si bude víc, tak já, je, jakož to je úplně uničen, tak nám i bonus, jo. Nicméně, je tady zpráva od Wildy. <laughs> Teďka to bude znít hrozně divně s tím mým úvodem, jakože, aha, let's see guys. <laughs> <laughs> <laughs)> takže je tady napsaný. Peťánku, <laughs> když se můžeš odtajnit, chci, abys pak přijel na Let's Dance. To jsem byl ještě tajný, tajnej, tajnej na Survivoru. Pak mi tady přišel screen, screenshot uh, nějakých, um, nějak, že mu někdo poslal, jestli by uh, tomu člověku mohl přijat na mě kontakt k nějakým rozhovoru, a já mhm. jsem napsal čus, kdo to je? Uh, Velda odpovídá. Nějaký podcast další, pošlu mu tvoje číslo, otazník. Já jsem odpověděl. A ty znáš toho člověka? Jo, asi klidně. Uh, Velda píše, byl jsem tam taky, sportovní kavárna. Nikdo moc asi nesleduje. Au. Uh, já jsem napsal, napsal: kouknu neznám. Vilda odpovídá fajn kluci. Tady to končí. To je zký, ale. Takže, takže mě už se nikdo neozval. Takže <laughs> možná zaslechli tu konverzaci. No, ne. Um, no. Takže sportovní kavárna omlouváme se vám kluci, ale bohužel to nějak nedopadlo. Ne? Tak jo. Uh, kdo je podle tebe český influencer, který má na sítích špatný vliv? No. <laughs> ano. <laughs> uh, influencer. Já nevím, tak jako víš, co to je, jako influencer? Jako koho můžeš nazvat influencer? Jako můžeš šupaholik a dál nazvat influencerkou? Jakože prostě. Ale uh, asi bohužel, jo. Myslím si, že z části asi jo. Na někoho to může. Nebo nevím, ale možná jo. Mm. Možná může fungovat ten vliv. Protože pro mě člověk, který je influencer, je právě jako... No, jakože pro mě by ten influencer měl vlastně ovlivňovat vždycky jako v dobrým. Mm -hmm. Že vlastně ve chvíli, kdy to je jako v špatném, tak to je furt influencer, protože ty lidi jako influencuje a ovlivňuje, ale jako... Hele... Těžky těžký zapátrat, no? no, jako vidíš, a pak se máš vzpomenout na jméno. Jako takhle, mě, takhle: mě, kdybyste mi tady pustili týka Clash of the SARS, tak <laughs> řeknu, jo, to jsou oni, ale já se je nepamatuju. Já je jako by neznám jménama, <laughs> takže, takže teďka bych tady uh, asi to bude někdo z nich, ale nechtěl bych tady jako jenom uh, z, z toho, že se nemůžu vzpomenout na jméno, tak jako by někomu, někomu ukřivdit a říct někoho takového, kdo pro mě to nedělá úplně dobře, ale není to vložené jako, že by to dělal špatně, mm -hmm. jakože by uh, ovlivňoval ty lidi špatně. Ale, hele, tak pokud mi to dovolíte zaobalit, mm -hmm. tak tak to jsou prostě ty lidi, co, co um, dávají vlastně jejich obsah je o tom, že jenom kalej fetujou a vlastně z toho dělá jako OK věc. ale nevím, prostě um, nedokážu, nedokážu teďka jako se vybavit nějakýho konkrétního člověka, protože, protože ty lidi vlastně jako nesledují, no, Takže. Mm -hmm. Ok. No tak. já se, musím se poradit. No poradte se, no když já, tak. já <laughs> uh, že si pak to můžeme schytat, že to... No já chápu, já chápu, já chápu. já. Uh, kdo mě tak jako rozčílil něčím, ty. <laughs> Vždyť sama sama přemýšlím, do mě někdy rozčílil. Jako je fakt, že ta, ta Adel, tady je jako, ta tady zazněla milionkrát. To je prostě jako téma. Má... Akorát, že už na to tak koukáš, říkáš ani jako, že vlastně nevíš. No, že vlastně nevíš. To nemu... no, jasně, no, no, takže... Tak jako... Hm, a Ano, jako, tak tam dáme prostě trošku, jako... Vím, dejte, jako mi, tam, to dejte spolky, mi tam trošku, no. A tak dáme trošku pika. A to... Trošku o, Osladíme ti život. Byl nastřelený, to. <laughs> tak trošku pika, tak, tak mi přesně, tady teďka nadám na influencery, že berou drogy, ty jo, a my tam hodíte piku. <laughs> Uh, nicméně, uh, uh, abych okomentoval to, co jste tady přede mnou kuchtí, jo, tak uh, do téhle chvíle, než se tam přidalo to čokoládový pikao, tak mě to vlastně dávalo smysl kulinářsky, Aha. protože máš tam hele, máš tam tresčí játra, mm. asi dobrý, nikdy jsem je neměl, ale asi v pohodě. Sojovka, v pohodě. totální základ na suši, trošku česnekový majonézy, libový. Ale pikao to rozbilo to čokolády pikao... Mm. Ale sladký slaný bývá někdy dobrý, takže... Jo, to je pravda. Jakože sladkokyselá chuť pro mě je hodně vyhledávaná. A um, uvidíme, co vznikne z tohohle, no. Tak jako blížíme se pomaličku ke konci, takže mm -hmm. takže to zjistíme brzo. Uh, tak, je nějaká věc, nebo takhle, jedna věc, <laughs> co tě na Gavče nejvíc rozčiluje? Uh jako určitě něco najdeme. <laughs> <laughs> určitě něco najdeme. Rád odpovím. <laughs> uh, co mě, teďka jenom najít to, co mě rozčiluje nejvíc. Ne, já si dělám srandu. Uh, <laughs> tak mám na tom, že je nějaká blbost, že? No právě to jsou takové jako blbosti. Uh, a co mě rozčiluje nejvíc? Co si třeba prostě vzpomeneš v poslední době. Jo, jo. jo. <laughs> okay. Hele, co mě rozčiluje úplně nejvíc a máte to všechny ženský. <laughs> je to taký to klasický, jakože přijdu domů, obličej. Úplně, úplně jakože úplně jakože chci tě zabít. Tak říkám, děje, děje se něco, co, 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 se jako děje. Neděje se nic, samozřejmě. Neděje se nic, Třikrát, třikrát, se zeptám, neděje se nic, čtyřikrát se zeptám, furt nic, prostě už to bude jako agresivní, už jako to není jako, že nic, ale jako, že nic se neděje, <laughs> <laughs> už tě nech <být. laughs> Říká, OK, nebudu to řešit, vím, že se něco děje samozřejmě, prostě mm -hmm. něco se stalo. Uh, no takže to prostě přestanu řešit, odejdu, a pak Gabča přijde třeba o půl ráno, kdy já už jsem jako v polospánku a řekne, musíme si promluvit. <laughs> jakože, jakože prostě to vždycky pak vytáhne úplně v tu nejmí vhodnou chvíli. <laughs> jakože prostě já už, já už se na to úplně zapomněl vlastně, protože já prostě jsem také jako splachovací a nic neřeším, ale uh, v té kapsě to vždycky prostě jako vře a potom jí naštve to, že vlastně já už jsem na to zapomněl, už to teda řešit nechci, tak musí přijít, přijít ona a, a řeší a řeší prostě jako věci, já nevím, že jsem třeba nevynes koš nebo, nebo něco takového, že to prostě jako takhle dál nejde. A, a, no, tohle <laughs> už je všechny takže, koše. <laughs> takže vždycky se něco stane, já vím, že se něco stalo, nevím teda v tu chvíli co, tak se chci zeptat co go, mm -hmm. není, mi, není mi odpovězeno, mm -hmm. tak řeknu, no tak dobrý, tak to řešit nebudu a pak se mi to vrátí, prostě když už jako, jsem takový jako a nejhorší na tom je, teďka nevím, jestli třeba týden zpátky se stalo to, <laughs> <laughs> škoda, že tady nemáme Gabčin telefon, protože já jsem, já jsem měl svůj na nabíjejce a nemohl jsem ho najít a prostě ten gabčin byl po ruce, ale prostě já jsem přišel do postele a gabča už spala, mm -hmm. A přišel jsem, lehnul jsem si a najednou Gabče na mě začala jako ječet a začala mi dávat fakt jako bídu. A já opět říkám, tyhle, co se děje, jakože, co to? A Gabča byla na měsíčná. A, a, a hele, uh, zní to asi tak, že prostě ona říká, přines mi ten pupínek. A já říkám, a já říkám, já říkám, za to, jaký, jaký pupínek? A, a Gabča, úplně, úplně, nejvíc, jakože, úplně, úplně hustě, úplně, že, Jaký pupínek? Asi z obchodu, ne? Jakože z toho, z toho spánku. A já říkám, pupínek? Myslíš jako bubínek? A Gabča, ne pupínek, Učistí, vyčistí si uši. A já úplně, co se, co se děje? Jakože prostě úplně, úplně to. A pak a pak prostě takhle mě tam jakoby naložila. A ticho. A prostě jako spala dál. A já to říkám. Tak asi. Tak, dobrou. tak já jdu asi do obchodu pro pupínek, nebo já nevím, jako prostě uh, bylo to zvláštní, no. Tak, uh, blížíme se do finále a mám tady otázku z tvý historie, z té minulosti. Uh, měl jsi někdy něco, nebo proběhlo někdy něco mezi tebou a Aničkou Šulcovou? Uh, no, asi vlastně jako by předkvapím, ale nic extra jako ne. Uh -huh. Jakože... Jakože vlastně skoro vůbec ne. Jakože fyzicky nic. No, tak jako uh, nic, co by, nic, co by někdo mohl považovat za něco vyloženého jako sexuálního. Mm -hmm. Jakože dali jsme se pusu. No. Okay. Ale, ale, ale jakože nic takového, jakože by. Mm, no, ne. OK. Myslím si, že nám zbývají tři poslední otázky. Tři poslední otázky. Uh, Měl jsi někdy něco, anebo balil jsi někdy umyslně zadanou holku? Svěděl, že někoho má? Hele, tohleto jsem, uh, stalo se mi pár takových blbých příhod, <laughs> uh, že jsem to právě většinou nevěděl, nebo nikdy jsem to nevěděl. Mm -hmm. Dozvěděl jsem se to až potom a tady jakoby k tomu se mi třeba stala jednu jednou taková fakt jako prostě průser, nebo, nebo to, že prostě jsem se seznámil, seznámil s jednou holkou, tak nějak prostě jako proběhlo prostě párty a, a, tak nějak jako všechno potom. A jako by když, když, bylo konec, <laughs> když se prostě stalo to, stalo to, protože já jsem prostě to byla jako nezadaná holka, prostě jako to, tak, tak ta holka se rozbrečela. A já úplně jako, že alarm úplně říkám. Ahh, ahh, to jsem byl tato, tak špatný. To, to já, děl, Váda, já jsem si do teď myslel, že to jako za něco stojí a ty se tady teďka rozbrečíš, prostě co se děje. A, No a z ní vypadlo, že je prostě vdana, že má jako manžela, manžela a to a to to mě trošku zarazilo a to jako by jsem se cítil blbě, no. ale mm -hmm. uh, na moji omluvu to bylo víc co jako, že uh, to byla ruská a prostě v Rusku se ty holky vdávají jako poměrně, poměrně mladý, takže mě to ani jako nenapadlo, že prostě mm -hmm. jako to, takže, takže um, bohužel, no, se mi stala jedna taková ne, blbá, <laughs> <Káprkodínka>. blbá situace. <laughs> Tak, poslední otázka, která se týká telefonu. Uh, jestli ukážeš poslední tři uh, stories z blízkých přátel, jestli jsi tam něco měl. Tak to jsme třeba v roce 2000. Už 2000... je nepo... Počkej, tak to jako nepoužívám. už... Ne? Mm -mm. Už vůbec? Mm -mm. Jakože vůbec. <laughs> OK. No tak jo. Tak dobře. A, tak to bohužel, no. Tak uh, tím pádem jdeme na... Poslední otázku, mm -hmm. jestli jsi někdy udělal Gabče žádlivou scénu a pokud ty jo, tak proč? Uh, udělal jsem vlastně, já moc nežádlím, mm -hmm. takže já jsem takový jako, a Gabče to vlastně i trošku štve, že já jsem taky jako, je, to, <laughs> jakože to, ale vlastně, <laughs> vlastně uh, teďka jsem k tomu dostal takovou super příležitost a, a ne, že by to byla úplně žádlivá scéna, ale že vlastně jsem si řekl, proč já bych jednou taky neudělal scénu? <laughs> Jakože, <laughs> proč já bych taky jednou jako trošku nezavařil? A bylo to vlastně, když Gabča, když Gabča uh, teďka byla na té výletní lodi v Karibiku mm -hmm. a já jsem vlastně přijel ze Survivoru, tak když vlastně uh, se ukončovala, ukončovala ta plavba ta a všichni se jakoby vyloďovali, tak na Gabču tam čekal někdo s kyticí. Jakože mm -hmm. poslíček prostě to. A... <laughs> A Gabča si myslela, že to je ode mě ta kitka, což nebyla. Yeah. <laughs> a napsala mi, napsala, poslala mi video a napsala mi, je, yeah, to je kitka od tebe a já úplně je. si děláš prdel, <laughs> <laughs> To teda, jakože v hlavě, v hlavě, že to nebyla to kitka ode mě, já říkám, ty co to? A jakože říkám, no, tak jako, prostě chápu, chápu, že, že Gabča je atraktivní holka, že prostě někdo, někdo nějaký ten jistitel jako může někde číhat, ale, ale říkám, tyjo, tak tohle, tohle, by asi jako měla být situace, kdybych jako měl žádat a udělat nějakou scénu, tak já jsem <laughs> se: To nemyslíš vážně, <laughs> od koho to je? A, a pak, jsem, pak jsem dva dny, <clears throat> Dva dny a byla komunikace jakoby taková vlažnější a pak už jsem nemohl být nasraný, protože Gabča prostě přijela, přijela mm -hmm. spřijela domů a, a viděli jsme se prostě po třech měsících, tak to nebylo úplně prostor na to dělat nějaký, nějaký scény, takže, takže takovouhle jsem udělal, udělal uh, scény, <laughs> scénku, no. drámo. Jasně. No tak jo, tak hele, jsme v závěru. Mm -hmm. Takže to poslední, to nejlepší, nakonec. Takže teď si tady smíchneme uh, tvůj drink, uvidíme, jestli nakonec konec nějaká super dobrota. Tak pojďme. Ať já to rachot. Je. Yeah. Tak. To vypadá dobře? Jako úplně upřímně. <laughs> takhle vypadá moje smutíčko každý ráno. <laughs> <laughs> tak pojďme. Tak jo, na chutnávku. Oh, fuj. Ty vole. <laughs> fuj. Tak ale, oh. Tak tohle je fakt nechutný. Fuj, to fakt smrdí. Ta pěna, teda. to vypadá jako latéčko. <laughs> co, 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 jste to tady ukuchtili? Hele. I tohle to je macchiato. S trochou tresky. Mrzí mě, mrzí mě. Založím business no mé. mrzí, mrzí mě, <laughs> že tady ty zařízení chytrý ještě nejsou fuj. tak chytrý, aby přinášely i pachy protože tohle to bych, než bych to každému přál, ale aspoň, aby jakoby věděli to. Takže, počkej, ale tři loky, to je jako, že to mám vypít celý? Tak za, jako zále, za, no, jako uvidíš. <laughs> uvidíš. Patříš koš? Tady... Jako tady? zvracet nebudu, že <laughs> jo? <laughs> ne, A když už já tak jde na kameru. Co <laughs> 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 myslíš? Uh, tak jako ochutnám to, no. Řekl takovýhle gurmán, že musíš jako nacítit, pak... <laughs> Ale jako není to zase tak špatný. <laughs> jako... jako má to takový horší odsaz teda. <laughs> Tam zavrčí v tom krku. Jako podruhu se mi do toho moc nechce, ale tak... Jo, hezky, hezky. Oh, jako je to... <laughs> ah, fuj! Jakože teďka je už je to hnusný. Ten první rok byl v pohodě, druhý byl takový jakože mhm, a třetí je blh, takže takže uh, je tam extrémně slaný, abych popsal ty chutě. Pikalo tam není cítit vůbec, možná když bychom tam dali trošku jíst, tak by to nějak jako vykompenzovalo to a blh, Tak Pítře, moc si děkuji, že jsi dorazil za odvahu, zvládl to skvěle a jsme rádi, že jsi, že jsi přišel. Děkuji za skvělou snídaní. <laughs> <laughs> Zase někdy příště. Tak jo.